Ahoj všichni podobáci, já jsem Terka, tohle je Peťa a Barča. V dnešním videu vám ukážeme 8 cviků na celé tělo, přičem vše půjdete dvakrát, tedy dvě série. Nezapomeňte se před vším pořádně protáhnout a rozehrát jako v minulém videu. Jako první cvik půjdeme dřepy s dotykem země. Dávejte si pozor na záda, můžeme začít. Pozor na kolena od sebe. Teď máte 8 sekund pauzu. Teď půjdeme panáky 30 sekund. Teď máte 8 sekund pauzu. Jako další cvik půjdeme výpady se skokem na pravé noze. U toho si dávejte pozor, aby vám koleno nešlo přes špičku. Teď půjdeme to samé, akorát na levou nohu. Můžeme začít. Teď máte kratší pauzu. Další cvik bude skipping neboli vysoké kolena. Přitahujte špičky ke kolenům. A nehrbte se u toho. Máte menší pauzu. Jako další si dáme dřepy s vytáčením na jednu stranu. Dejte si pozor, abyste měli kolena od sebe a rovná záda. Teď půjdeme to stejně, akorát na druhou nohu. Opět si dávejte pozor na kolena a rovná záda.
Dalším cvikem bude panák s angličákem. Dejte si pozor, ať se nehrbíte. Jako další cvik bude poloha židle. Dávejte si pozor, abyste se nehrbili, abyste měli paty na zemi a abyste měli od sebe kolena. Jako poslední cvik bude plank. Dejte si pozor, ať se vám nepropadají bedra, ať nezvedáte zadek. Snad jste si cvičení s náma užili a těšíme se na vás příště. Ahoj!